Těchto 5 vojenských letadel je dost možná nejmrazivějším důkazem, že Bermudský trojúhelník opravdu existuje. Uhodneš na konci název téhle letky? Píše se rok 1945 a z americké základny startuje 5 moderních bombardérů na rutinní cvičení. Domů se ale nevrátilo ani jedno. V polovině letu začal velitel Taylor zoufale hlásit do rádia, že mu selhaly oba kompasy, vůbec neví, kde je sever a že samotný oceán pod ním vypadá divně. Armáda okamžitě vyslala na pomoc obří záchranný hydroplán se 13 muži na palubě. Jenže po 5 minutách letu na radaru zmizel i on. Navzdory největší pátrací akci v historii se nikdy nenašel jediný kus plechu, tělo anebo olejová skvrna. Jakoby přestali existovat. Velitel mise byl přesto zkušený veterán, který před startem prokazatelně trpěl divnou úzkostí a odmítal do letadla sednout. Jakoby věděl, co přijde. Byl to hromadný zkrat a chyba pilota, nebo tam nahoře narazili na něco paranormálního? Napiš do komentářů 1 pro chybu nebo 2 pro záhadu. A schválně, jestli víš, o jaké číslo letky se jednalo.